Důkazy o homosexuálním chování byly pozorovány u více než 1500 druhů. Najdeme je u různých domén od hmyzu přes primáty, delfíny až po hlístice. Ne vždy to znamená to též, co u lidí. Spektrum homosexuálního chování sahá od nezávazné kopulace až po vytváření partnerských vztahů mezi osobami stejného pohlaví, včetně intimního kontaktu a dvoření. Jak stoupáme v biologické složitosti, jsou tyto vztahy stále častější. Zejména u savců se homosexuální svazky vyskytují v polovině čeledí a na úrovni řádů stoupají až na 63%. Pozoruhodné je, že neexistují žádné velké rozdíly mezi pohlavími. U různých druhů se do stejnopohlavního chování zapojují jak samci, tak samice. Ve skutečnosti více než polovina druhů vykazuje nějakou formu homosexuálního chování, takže jeho univerzálnost je z evolučního hlediska docela záhadná. Sam Darwin by se nad tímto jevem možná poškrábal na hlavě. Z evolučního hlediska se totiž zdá, že vztahy mezi osobami stejného pohlaví přímo nepřispívají ke konečnému cíli, kterým je zachování druhu. Mohou však být i nepřímé výhody. A ty krásně ukazují, že evoluce je mnohdy složitější, než jak ji řada lidí vnímá. Nedávné studie naznačují, že homosexuální chování se častěji objevuje u společenských živočichů. Čím častěji jedinci nežijí o samotě, ale ve společnostech, tím více se jejich chování mění v závislosti na společenských proměnách. Zdá se, že homosexuální chování tak funguje jako adaptační mechanismus, který snižuje násilí v rámci stejného pohlaví u druhů se smrtelnou agresí mezi samci. To naznačuje, že stejnopohlavní chování není mezi druhy rozšířeno náhodně, ale je častější u evolučně příbuzných skupin. Například je rozšířené u různých druhů primátů. Rekonstrukce genomu naznačuje, že homosexuální chování se vyvinulo víckrát nezávisle na sobě u různých druhů savců. Filogenetická analýza odhaluje jeho potenciální roli při udržování sociálních vazeb a snižování konfliktů. Vzhledem k tomu, jak je homosexuální chování vnímáno kontroverzně v lidské společnosti, může to působit pro někoho překvapivě. Krásně to ale demonstruje tzv. Hypotéza gay strýčka, sama vycházející z podobné hypotézy babičky. Pokud je cílem života pouze rozmnožování, pak mnozí v průběhu věku prakticky přežijí svou užitečnost. U mnoha druhů totiž život končí přímo po rozmnožení. Ne však pro lidi. Hypotéza babičky říká, že prodloužená délka lidského života žen po menopauze je vysvětlitelná příbuzenským výběrem. Babičky, které poskytují svým vnoučatům aloparentální péči, mají předpoklad, že zvyšují jejich vlastní šance na úspěšný život. U společenských druhů zkrátka platí, že i jedinci, kteří přímo nemají potomky, mohou stále přispívat na potomky příbuzných, s nimiž sdílejí geny. Hypotéza gay strýčka je variací téhož. Předpokládá, že lidé, kteří sami nemají děti, mohou přesto zvýšit rozšířenost genů své rodiny v budoucích generacích tím, že poskytují zdroje, například potravu, dohled, obranu, přístřeší, potomkům svých nejbližších příbuzných. Evoluce je zkrátka složitější, než jak ji mnozí vnímají. A je to tím složitější, čím více do rovnice přidáme společenské druhy. Ve světě, kde jediným smyslem života není jen rozmnožování jedince, ale také úspěch společnosti, nabízí tyto teorie zajímavý pohled na složitost evoluce a význam chování osob stejného pohlaví u různých druhů.